perfektní. Já mám nějaký bobo. Sociální bobo. Řekni něco, jaký jsou plány? Vyhrát! Počkej, to tam vůbec nejseš vidět. Vážení televizní diváci, slyší dál. Právě se nacházíme v Českých Budějovicích. Je to mimořádně teplo. Jsme všichni připraveni na zimu. Ale topíme, topíme. Jdu zkontrolovat boxy, abych byla zodpovědnej nabíjač. Čau. Čau. Stačí, jo. No ty mě